Takže zdarec lidi, vítám vás u prvního Let's Play. Podíváme se na hru World of Tanks, jak podle názvu už tušíte, tak jedná se o tanky druhé, první a druhé světové. Mrkneme se na to, jak se to tady dělí, jaké jsou klasy, jaké jsou tiery, jak se dělí tanky na stíhače a tak dále a tak dále. Uděláme si první takový základní výcvik, kde vlastně vysvětlí naprosto všechno, jak ovládat tank. Tady je bojový výcvik. Teďka jsem se přihlásil na účet, který je vlastně úplně čistý a je k dispozici, kdyby náhodou někdo chtěl začít hrát, tak můžu ho věnovat. Vidíte, že jsou tady klasy nebo tiery. Jedničky, dvojky, což je úplný začátek. Můžu vám tady vysvětlit, jak to zhruba chodí. Takže jsou tady nějaké kredity, jsou tady nějaké zkušenosti. Zkušenosti za tanky získáváte bitvou. Za zkušenosti se pak mrknete do výzkumu. A jak vidíte, tak výzkum se dělí na Čínu, Francouze, Němce. Tady máme Anglány. Tady je USA, Amerika, a tady Sověti, prostě Rusáci. Když se mrknete, tady jsem hrál za vlastně MS1, je to tank první třídy, který dostanete vlastně zdarma, tím, že vůbec začnete hrát. A postupně, jak vidíte, tak stromový výzkum. Postupně se podíváte, aha, takže tady 37, dostanu se sem, potom vyzkoumám tohle, tohle, tohle a dostanu se k AT1. Tady vidíte, že už jsem mohl vyzkoumat T26. Já na to mám zkušenosti, tak já ji vyzkoumám. Jestli ji chci zkoumat, ano, chci ji vyzkoumat. No, v tuhle chvíli už si ji můžu vlastně koupit. Když si ji takhle koupím a podívám se dál, tak vidím, že pro to, abych se dostal na T46, se musím dostat přes dělo a takhle. Na tomhle principu vlastně funguje úplně celé vodko. Vidíte, že některé jsou tady tanky už jako kdyby otevřené, jsou to tanky kupované za zlaťáky neboli goldy. Tyhle zlaťáky jsou samozřejmě placené, dá se platit buď SMS nebo kartou, no klasicky. Podíváme se dál. Jo, to jsem ještě chtěl, jsem to teďka zapomněl. Tanky se dělí na, jsou tady lehké tanky, pak jsou tady stíhače tanků, pak jsou tady střední tanky. A tady vidíte dál od té páté třídy zhruba už se to ze středních tanků se to zhoupne na těžký tank. A pak tady máme ještě dělostřelectvo, třeba tady u Rusáku vidíte SU-18, už je dělostřelectvo, tahle celá linie je dělostřelectvo. Dělostřelectvo si ukážeme v dalším Let's Play. Teďka se můžeme podívat na ten bojový výcvik. Hra je kompletně v češtině, jak co se týče vlastně dubbingu, tak i tady, jak vidíte, popisu celé hry. Tady za nějaký ten bojový výcvik na začátek získáte, vidíte, 6000 kreditů a 300 zkušeností. Tak nevím, jestli jste to slyšeli, ale vítejte v bojovém výcviku. Doufám, že to taky uslyšíte, protože on chlapík většinou řekne všechno, co byste měli vědět tady o tom začátku. Tak. Jak vidíte, tak tenhle je to návod pro úplné začátečníky. Pokud vyloženě začínáte s touhle hrou, tak je to dobré si to projít, zabere to chvilinku.
A aspoň máte možnost si zajezdit s pořádným tankem toto, ten... Pohybujte se podél cesty. No. Dávejte pozor, abyste nepoškodili budovy nebo vozidla. Tenhle, tento tank je tank 6. třídy, je to T-34-85. Tank s dobrým dělem a relativně rychlý na oproti ostatním tankům. Takže jsem chtěl říct, že máme tady, je tady i tempomat. Jestli si všimnete, tak vlevo dole, jak je ukázaný tank, tak teďka, když zapnu tempomat na první část, druhá a třetí, jo, takže nemusíte vlastně furt držet VSAD, což je to dobrý. Netrne vám ruka. Ano, vysvětlil nám naprosto všechno, já budu doufat, že to slyšíte, každopádně u tanku je důležité, kam střílíte. Pokud mu střílíte přímo na předek, na přední pancíř, tak je jasné, že mu neuberete tolik, co když mu střílíte třeba pod věž. Já mu střelím právě teďka přímo do průhledu, kde má řidiče. Tak, stálo ho to skoro půlku životu. Přebíjení. Další střela. A můžu zkusit přímo do děla. Nepřátelské vozidlo zničeno. Gratulujeme. Zničili jste prvního nepřítele. Přesuňte se do palebné pozice. Tak. Je vyznačena na minimapě v pravém dolním rohu obrazovky. Zničili jsme nepřítele. Chcou po nás, aby jsme se přesunuli dál. Typu, že tam bude další nějaký takový německý Tiger. A je to jenom o tom, abyste se naučili vlastně mířit a nějakým způsobem, aby vás netka neroztrhali v první bitvě. Tak, jestli jste si teďka všimli, jak jsem vystřelil, tak vlastně klobouček toho zaměřovače mám červený, to znamená, že jeho pancíř nedokážu prostřelit. Ovšem, když se podíváte tady, tak najednou zezelenal. Je to indikátor prostřelu pancíře, prakticky on má pancíř skoro všude, tak zkusím tady. Něco jsem mu ubral. Ovšem, on je vážně, to vypadá na silný tank. Jak? Tak teď nám to krásně řekl, vždy je těžší prorazit čelní pancíř. Zezadu jsou tanky přece jenom nejlehčí trefit, že? Přímo do motoru. Zničte nepřátelské vozidlo. Zaměřte se na boční a zadní pancíř. To jsou slabší části každého vozidla. Zapněte automatické zaměřování. Abyste se nestali snadným cílem, budete se muset v reálném boji neustále pohybovat. Zapněte automatické zaměřování pro snadnější míření za pohybu. Tak, jestli jste si všimli, zapl jsem... No. Vozidlo, když se pohybuje. Nemusíte mířit na cíl. Automatické zaměřování dělá práci za vás. A mám zapnuté automatické zaměřování, když si všimnete. Můžu si dívat kamkoliv, on se furt bude vlastně... On si ho furt bude držet loknutého. Takže já teďka můžu v klidu jezdit a krmit ho za jízdy. Samozřejmě ze zadu prostě nejlepší střelit. Teď jsem zrušil vlastně automatické zaměřování a minul jsem. Takže zkusím ho co nejrychleji zrušit. Když mašknete shift, objeví se vám sniper mod, jenže tady sniper mod zatím nejde použít. To nejspíš asi až po další kapitole. Svou pozici. Používejte křoví a rostlinstvo, aby se váš tank dal hůře odhalit.
Všimněte si, že nejedná vozidla jsou méně viditelná. Zničte nepřátelské vozidlo. Tak. Pro zasažení pohybujícího se cíle na velkou vzdálenost musíte mířit na přední část nepřátelského tanku nebo předně. Tak právě teďka jsem ve sniper modu, jestli si všimnete. Je to lepší na dálku samozřejmě a furt indikátor pancíře mi hlásí, že ano, můžu prostřelit. Gratulujeme. Naučili jste se ukrýt svou pozici a cílem na cíle ve velké vzdálenosti. Výcvik byl úspěšně dokončen. Tak. Tak výcvik byl úspěšně dokončen. Takže myslím si, že pro začátek jsem řekl všechno. Vlastně ještě bych mohl říct, že vlastně jsou tady, je tady prémiový účet. Tady máte, že když si koupíte prémiový účet, máte o 50% víc kreditů a zkušeností. Je to fajn za to hrát, ale zase jsou to peníze a peníze. Co bych tady ještě mohl, je tady ještě sklad, kde máte ukázané svoje tanky, které vlastníte, výzbroj a výstroj, co máte nekompatibilního vlastně můžete prodat. Já tady nic nekompatibilního zrovna nemám, takže zrovna není co prodávat. Jinak jsou tady vnější vzhledy, to jsou skiny. Skiny si můžete koupit samozřejmě jak jinak než za goldy. Ovšem jde to koupit i, nebo tak, skin navždy je za goldy. Pak jsou tady na 30 dní, jo, máte 30 tisíc na 7 dnů. To už je na vás, jestli do toho vložíte nějaký ten peníz, nebo jestli to budete živit tady z těchto kreditů. Pak jsou tady, ještě jsme se mohli pojít do servisu, můžete si tady zaškrtnout automatické doplnění imunice, automatické opravy. A pokud máte, nebo pokud si myslíte, že by vám mohlo pomoct, to je tady malá sada nářadí, manuální hasicí přístroj a také ty věcičky, ale je to plus další 3 tisíce ke každému použití vlastně. No, takže to je asi tak z prvního dílu všechno. V dalším dílu se podíváme na stíhače, pak se podíváme na nějaké to dělostřelectvo, ale to už bude za můj oficiální účet. Tohle byl účet jenom tak na ukázku pro ten bojový výcvik, takže to bude asi tak všechno. Odhlásíme se od serveru. Kočka na závěr, tak jo. Díky za sledovanost. Darec.